jsem rád, že mi tam tak napadalo, že jsem mi vrátil to, co jsem předtím nedal v těch zápasech některý. Jsem určitě rád, že jsme vyhráli, ale nad naším výkonem jsem si nevěděl, protože v Velkavách děláme tam skutečně chyby a příště vydáme to, co jsme chtěli. Vy osobně vyzerá, že tu formu jste si načasovali, tak jak jste chtěli na play. Tak ono je to asi je ročnictví, samozřejmě, když vám spadnou nějaké góly z kraje zápasu, tak se vám hraje víc. Ale je to ošetří, no. Nebo vytřelil se vám několikrát, ale dal jsem dneska skoro ze všeho góla, takže je to určitě i ošetří. Pamětáte si taky pamětný zápas, 5 gólů, myslím seniorské kategorie. Seniorské jsem ještě nedal, protože mám maximálně 4, ale pro mě to je poprvé a asi jen naposledy. No nevím, jako to je... Je to hodně, říkám, je to hodně štěstí a takhle říkám, jak jsem říkám, dal spadu. Prvý zápas, důležitý zápas, v semifinále zvolen dost odolával, ale vy jste to zlomili, čiže dá se povedat, že toto bylo třeba. Určitě zvolen hrál dobře a vždycky nás dotáhl, když jsme vše dovedení, oni nesrovnali, takže určitě nebyl lehký soupeř a naštěstí, jak říkám, dneska mi tam jako docela všechno spadlo, takže jsem to rád a určitě ten první krok je hodně důležitý pro nás a jsme rádi, že jsme ten zápas zvládli. Nevšiml jsem si, že ty goly jste dali jednoho hokejku, ale jste jich střídali počet zápasů? Jenom jednoho hokejku. Nějaký puk alebo nějaký talisman? Co si byli? Dřív jsem to zbíral, to už tam. Jarol, bol, už jste střídali gol sekundu před klasou? Já si nevím, fakt jako, je to možný, ale možná, že jo, já nevím. Těžko říct. Keď bola odkrytá bránka, je to od vás na striedačke, že nejak vám to tam sype, že chodíte, že tam padne aj ten piatý? Ale to bolo takové narýchlo vystřídané, som nevedel, že tam pôjdeme, trenér řekl, že tam máme ísť na jednou, takže jenom som sa s Mírou, bolo tam nejaká zmiera na buli, takže som sa s Mírom Zálešákom domluvil, ale to skúsi hrať dopredu, pretože na tej pravé strane neměli beka, takže si myslím, že to sa hrať asi špatne docela. Ja som říkal, že když to tam zahraje dopredu, tak mi mohli spôvať ešte Boha, nevedel som.